Tohle temperamentní koření, tuhle tu směs na takové bázi paprik, mám moc rád. Cikánská jsem ji nazval právě proto, že je šmancovní, že prostě v každém jídle, ať už to bude vaněná zelenina nebo nějaké lečo, ale nejenom zeleninové pokrmy, klidně přidejte do gulášů, tak všude udělá takový temperament, jako by to vypíchne, prostě polepší chutí i vůní. A to je právě cikánská. Ale stejně tak je dobrá třeba i do pamazánky. Z téhle směsi opravdu je cítit paprika, protože koření kulinář je vždycky čerstvé. Nikde není vyrobeno do zásoby na mnoho let. Prostě díky tomu, že to je nedávno podrcená, semletá a granulovaná paprika, trochu sladká, trochu pálivá, tak vždycky bude takhle v každém jídle pracovat a vždycky vám ho obohatí.